Nazdar u dalších komiksových bublin, já jsem Lenny a konečně je tady dlouho očekávaný žebříček těch nejlepších komiksů za rok 2017, komiksů, který tady loni vyšly v češtině. Letos jsem sestavil top 15 a stejně jako loni i předloni a předpředloni na tenhle ten žebříček jako aplikuju určitý kritéria výběru, který jsou furt stejný, ale pojďme si je tady zhrnout, protože za ten rok zase jako publiny nabrali spoustu nových jako odběratelů a fanoušků, který tímto zdravím, čauvec. Pokud nechcete koukat na zhrnutí pravidel, tak jako dole v popisku najdete čas, kde jako začíná 15. místo. První pravidlo je, že do tohoto žebříčku nepatří žádný druhý vydání, nový vydání a dotisky. Z toho důvodu, že prostě chci, aby se dostalo na nové věci a ne, aby se tady to pořád točily staré klasiky. Druhé pravidlo, žádná manga. Sorry, můžou to být sebelepší komiksy, můžou to být úplně úžasné věci, ale já to nečtu. Za třetí, žádný sešitovky. Sešitovek tady vychází hrozně málo a přijde mi nefér jako porovnávat 20-stránkovou sešitovku s jako bookem, který má 120 strán. Za čtvrté, ten komiks musí být normálně sehnatelný. To znamená, že pokud jste vydali komiks a rozdali jste ho jako partě svým kamarádům, kteří přišli o půlnoci na hřbitov a zatancovali vám tam kozáčka a je to úplně přelomové dílo, které všem změní život, tak jste borci, ale ten komiks má smůlu, musí to být prostě komiks, který si můžete koupit klasicky v obchodě, mohl být přes Kickstarter, to je vcelku jedno, ale musel se k němu prostě běžný mudla nějak jako dostat. Nebo mohl si ho mudla sehnat tak. Za páté hodnotím komiksový knížky jako celek. To znamená, že pokud je v něm víc příběhů a jeden je úplně úžasný a další dva jsou úplně příšerný, tak ta knížka má bohužel smůlu a do žebříčku se nedostane. Vím, není to úplně fér jako vůči sborníkům, vůči nějakým jako kratším věcem, ale jako bych se z toho zbláznil, kdybych jako měl všechno rozebírat na jednotlivý příběhy. A konečně za šesté, jedna komiksová série se může v žebříčku objevit jenom jednou, což mi přijde fér, aby prostě celý žebříček jako neokupovali třeba disneyovský superkomiksy nebo něco takového. Ještě jedna věc oproti jako loňským ročníkům, kdy jsem tady vždycky mával tím komiksem a odráželo se tady od něho světlo a vypadalo to pitomě, jsem letos línej a vždycky tady jenom prdnu v obálku toho komiksu, což snad jako nikomu vadit nebude. A pokud vás nějaký komiks, o kterým tady budu mluvit, zaujme, tak jako pravděpodobně na bublinách bude video a můžete si tam jako o něm dozvědět víc. To je konečně k formální stránce všechno a hurá na žebříček. 15. místo, přiznám se, že tohle je trošku protekční a tuhle sérii jsem musel do toho žebříčku dát, protože to je jako moje obrovská srdcovka a je to disneyovská zlatá klasika Karl Barks a Auta v Kačerově. Já jsem strašně rád, že tady Egmont konečně po jako několika letech, kdy jsem je urgoval, začal vydávat jako souborný vydání komiksů s Kačerem Donaldem. Tady v tomhletom díle je hromada krátkých příběhů od Karla Barkse, což je ten nejdůležitější autor komiksů s Kačerama, ten, který vymyslel Stříčka Skrblíka, Rafany a ostatní postavy. A ty příběhy vám prostě dávají takovou jako krásnej průřez s tou Barksovou tvorbou. Oni mají sice jako společného jmenovatele v těch autech, ale v každém tom příběhu se s těma autama pracuje jinak. Můžou tam být závody, může třeba Donald najít novou práci jako hasič, může tam jako utrácet Skrblíkovi peníze a kupovat si luxusní limuzíny. Jsou tam komiksy, kde je v hlavní roli Donald, Skrblík, Šikula, Daisy. Prostě poznáte ten jeho Kačerov. Jsou to všechno jako komedie. Ty Barksovy gegy jsou jako skvěle načasovaný, skvěle vypointovaný. Prostě tyhle ty komiksy jsou paráda. Pokud jste v dětství koukali na Kačeří příběhy nebo četli Mickey Mouse, Kačery, Donaldy, tak tohle to je skvělý způsob, jak se jako vrátit do dětských let a zavzpomínat si jako na ty hezký časy. Tahle ta sbírka se fakt povedla. 14. místo, komiks nejen pro všechny skauty, pionýry a tábornice, jsou to Zále skautky od Paseky, je to komiks o partě kamarádek, který jsou na letním táboře a na první pohled tam dělají jako úplně obyčejné věci, jakože loví bobříka odvahy a loďkují a dohání svoji vedoucí k šílenství, protože to jsou jako holky, co mají bujnou fantazii a furt jako dělají to, co je zrovna napadne. A jako na druhou stranu se v tom táboře asi děje něco divného a pobíhají tam tří oky lišky a když loďkují, tak tam jako z vody vyleze obrovský drak. Je to zábavný, je to příjemný střeštěný humor, hodně to sází jako na takový moment překvapení, kdy fakt jako nevíte, co na vás jako
vyskočí na další stránce. Všechny ty holky jsou nadizajnované a napsané úplně parádně, že je radost to číst, okamžitě tady do té party kamarádek zapadnete. Teď já jsem si záleskautky hrozně užil a snad paseka zrychlí tempo. 13. místo, Mike Mignola a finále jeho Hellboye, Bouře a běsy. O tomhle komiksu tady nechci úplně mluvit, abych nespoiloval, protože věřím, že spousta z vás teďka třeba naskakuje do Hellboye, když vyšly do tisky 5. 6. dílu. Řeknu jenom, že Mike Mignolovi se to finále opravdu jako povedlo na výbornou. Krásně tady prostě vyvrcholily všechny ty dějový linky, který rozjel v předchozích dílech, všechny jako puclíky do sebe zapadly, schyluje se tady k obrovskému souboji dvou armád, hrozí konec světa a jediný, kdo to může zastavit, kdo je tak jako v centru tom dění, je Hellboy, ale ten zrovna jako nemá se menší zájem na to, aby se stal tím, co mu jako slibují nejrůznější proroctví, má svou hlavu a chce ten problém vyřešit po svým. 12. místo, opět Mike Mignola, tentokrát jeho UPVčko. Přece jenom na UPVčku nedělal sám, pozval si na to scénáristu Johna Arcudiho, mnohem víc se soustředí na postavy, mnohem víc si tam pohrávají s žánrem a každá knížka téhleté série je úplně jiná. Loni vyšlo Vražedné místo a Zahrada duší, zatímco jedna knížka je takovej survival horror, kde se jim základně objeví potvora a začíná tam kosit všechny jako agenty a je to takový ala Vetřelcovský, kde se tam nahání jako po základně, jsou tam uzavřený prostory, je to tam takový krvavý, drsný, tak naopak druhá knížka je taková jako podivná tajná organizace, která co si kutí, Abe Sapien se tam dozvídá něco ze své minulosti a UPVOčko je prostě úžasný mix skvěle napsaných postav, skvělých nápadů, který tam má Mignola s Arcudim, víc to rozpracovává tu Mignolovskou mytologii a ten jeho svět a UPVOčko mě osobně baví víc jak Hellboy, je to skvěle nakreslený Guyem Davisem a tato série prostě je s každým dílem lepší a lepší. 11. místo, Chaboté a jeho komiksová adaptace Moby Dicka. Ta mě jako naprosto nadchla hlavně z toho důvodu, že Chaboté si vzal jako knížku, která je založená na dlouhých popisných pasážích a převedli do komiksu tak, že tam nenajdete jediný jako blbej vyprávěcí rámeček. On všechno vypráví obrazem. Tady vám prostě ukazuje, jak je komiks silný a samostatný médium, jak by měla vypadat prostě adaptace klasiky, že to, když jste dobrý kreslíř a dobrý vypravěč, tak vůbec tady nějaký ty děje jako slovní berličky nepotřebujete, že dokážete to, že byl kapitán Achab zachmuřený a drbal se na hlavě prostě znázornit jedním obrázkem. On skvěle s tím pracuje, skvěle jako graduje tu atmosféru a to napětí, když se ta loď blíží k Moby Dickovi, že jo, je to klasika, předpokládám, že všichni znáte loď, kdy se kapitán Achab prostě snaží jako dohnat legendární bílou velrybu Moby Dicka a zabít ho a cestou se stává víc a víc posedlý. Tak tohle prostě všechno Chaboté jako stvárňuje úplně úžasně a tleská mu, protože na první pohled to může se zdát jako nemožný úkol, ale on se ho zhostil úplně bravurně. Dostáváme se do top desítky, máme tady po třetí Mikea Mignolu a tentokrát komiks, který stojí mimo Hellboyovský univerzum a je to Baltimore, morové lodě. Je to strašně jednoduchý, strašně obyčejný příběh, kdy Baltimore je lovec upíru, pronásleduje nějakého zlého upíra a osud ho zrovna jako dostane na takový jako ostrov, kde je vrakoviště lodí a kde se děje cosi podivného. Mike Mignola s kreslířem Stenbeckem vůbec nikam nespěchají, využívají toho, že jim asi Dark Horse dal volnou ruku, takže tady mají fakt jako extrémně pomalý tempo vyprávění, hrozně pracují s atmosférou, neustále tam jako hážou takový znepokojivý panely, celý se to navíc odehrává v době po první světové válce, která skončila předčasně, protože vypukla morová epidemie, takže jsou tady jako pobořený baráky, pořád jako mrtvoly, do toho se pak dostanou na ten jako podivný ostrov, kde se taky jako nedějí úplně hezké věci. Stenbeck odvádí úžasnou práci, když jde v tom vidět jako velký vliv Mignoli, protože podobným stylem dělá Hellboye a překonali i vlastně jak Hellboye, tak UPVOčko. Baltimore u mě naprosto zabodoval. 9. místo a komiks Salvator. Tohle je podivná komiksová bajka o malinkým nerudným pejskovi, který je prvotřídní automechanik, sídlí kde se vysoko v horách, protože nemá rád lidi a potají jako krade svým zákazníkům součástky z aut, aby si postavil jakýsi fantastický stroj a tím odjel do Jižní Ameriky hledat svoji jako lásku.
Do toho tam je celá řada dalších dějových linek, kdy tam je tlustá krátkozraká prasnice, která tře bídu, najednou porodí hromadu prasátek, to jedno spadne do kanálu a ztratí se, takže ona ho začne teďka všude hledat. Prasátko se pak dostane do takové zbohatlické rodiny, kde ale je taková slečna, která má trošku anarchistický tendence. Do toho ten mechanik Salvator začíná jezdit po Evropě a zhánět poslední jako součástku pro ten svůj automobil. Salvator je taková poetická, podivná bajka, kdy si de Cressy utahuje ze současné společnosti, ze spoustou jejich neduhů, ale přitom to píše tak, že vás to pohladí po duši. Ta kresba je na první pohled taková dětská, s jasnýma barvičkama, jako do těch postaviček se okamžitě zamilujete, i když mají svoje charakterové vady, a je tady jedna z nejroztomilejších postav vůbec, s kterýma jsem se loni v komiksu setkal. A to, jak tady jsou trošku otočený ty role, kde jako hlavním hrdinou nebo jedním z těch hlavních hrdinů je pes, tak ho doprovází malinký človíček, takový obrýlený úředníček s notebookem, a ten tam ten nemluví, jede s ním v tom autíčku a jako nutí, ten Salvator ho pořád posílá jako na nějaké jako plnit ošklivé úkoly, které jsou proti jeho morálce, a mu se to nelíbí, a ten vztah mezi nimi je tady napsaný úplně úžasně. Na Salvatora jsem tak jako narazil docela náhodou a ten komik jsem si úplně zamiloval, a snad tady co nevidět vyjdou další díly, protože tohle bylo fakt jako moc prima. 8. místo, a konečně tady máme nějaký pláštěnky. Je to třetí Deadpool, hodný, zlý a ošklivý od Dagna s Posnem, a je to docela jako její jako výrazný zlom v téhleté sérii, kterou tady vydává Krev. První dva díly byly vyloženě jako zběsilá akce, Deadpool hláškuje, Deadpool dělá kraviny, dějí se tam naprostý šílenosti. Tím třetím dílem ukázali, že autoři Deadpoolovi rozumí. Jo, když teďka trošku odhlídnu do jako historie této postavy, tak Deadpool, když dostal v roce 1997 svoji vlastní sérii od Joea Kellyho, tak rozhodně to nebyl takový jako hláškující magor, jak ho známe dneska, ale byla to postava, která měla deprese, hledala své místo ve společnosti, a ty komiksy nebyly vždycky tak jako úplně veselý. Jo, on pořád hláškoval a pořád jako se tam dělí jako šílenosti, ale na druhou stranu ten Deadpool byl takový jakoby smutný clown. No jenže potom, jak se zvyšovala jeho popularita, tak tuhle tu jakoby rovinu opouštěl a stával se z něho vyloženě jenom jako zábavný magor. No a právě Dagn s Posnem se ohlíží do Deadpoolovy minulosti, ohlíží se na tu éru Joea Kellyho nebo Fabiana Nicieze a říkají, ano, takovýho Deadpoola chceme psát, a ten hodný, zlý a ošklivý rázem potemní, začíná se tady řešit Deadpoolova jako rodina, ten děj se přesouvá do Koreje, ale nejedou na olympiádu, ale do koncentračního tábora, je tam úplně šílený záporák, který se tam pěstuje jako vlastní superhrdinský tým, a autoři tady prostě úplně mistrně mixují hlášky a takovou tu Deadpoolovskou střeštěnost, která rozhodně nemizí, s depresivním prostředím koncentračního tábora, a naopak jsou tady scény, u kterých jako se nebudete cítit úplně dobře a u kterých mrazí, a ten závěr je hodně silný. Takže tohle je prostě mistrný skloubení deprese a humoru, navíc jako na takovém místě jako koncentrák. Tohle je pro mě nejlepší komiks s Deadpoolem vůbec, já jsem velký fan této postavy, takže jasný 8. místo, a pokud nečtete Deadpoola nebo vás třeba ty první díly odradili, tak tomuhle dejte šanci a minimálně ten třetí díl prostě zkuste. Deadpoolem a 8. místem bych to dneska ukončil, ať vytvořím nějaké napětí, že můžete tipovat, jaký komiks se dostanou do té nejlepší sedmičky, jaký komik se dostane na ten absolutní vrchol, a dozvíte se to za týden. Tak zatím komentujte, sdílejte tenhle ten žebříček a mějte se fanfárově, komiksu zdar.